Ty vole. To sedí, co? To je normálně. To je tím, jak jsem to držel. Jo, to určitě, no, to bude tím. Na? Tak to jen. Děkuju, šéfe. Všecko je toho od těch asistentů, ne? Ježišmarja. Teďka dávej Jednou jste si to konečně museli naučit už, no. Čuj se, jak bude dupa. A. Teďka dávej baka, co řežeš, ale jo? No, právě. Myslí na to, kdo ti furt drží rebrík. No, to já myslím. No? Ano, Dobro, bobr. nádhera. Tak. Pochval se. Tak Tak to je třeba. ale to mám díky asistentům. Tu šikovnost. Pěkné to je, ale fakt je to pěkné, teď už to vím, jak to bude. Daj, já ti to vezmem. Un momento, por favor. Por favor. A není tam ten zbytočný ho už řezať. Není. Bude podbíjet, víš, tak... By tam nepřekážel přesně tak podbytí.
Tak dneska to vypadá, že máme konečně takový příjemný počasí, že fouká jenom malinko, sice je zima, ale svítí sluníčko. Takže dneska by to mohlo být mnohem příjemnější pracovat. A čeká nás tady ten poslední štít. Štítová stěna nebo vyplnění toho trouhelníku prostě. A ještě ty přesahy. A už konečně snad budeme tam moc nainstalovat zbytek ty podstřešní folie. Ať už nám dovnitř neprší, protože včera zase pršelo a máme to tam zase krásně mokrý, jak jsme to měli krásně vyschlý. Jo, co se dá dělat, to je prostě stavba. Takže skutí do toho půl je hotovo.